Samozřejmě nám už o nic nešlo, jenom o výhru, což jsme chtěli. Chtěli jsme vyhrát jako každý zápas. Takže vytvořili jsme si dvougólový náskok. Bohužel jsme neproměnili druhou penaltu. Pak jsme v druhém poločase trošku polevili, soupeř snížil na 2-2. A potom se nám podařilo ještě vstřelit dvě branky z třetí penalty a za jednu ze hry. A myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli, když soupeř měl několik šancí taky za stavu 2-2. Tady měli dvě nebezpečné příležitosti. A měli jsme i štěstí a to k fotbalu patří a dokázali jsme dneska vyhrát poslední zápas. Zápas jsme si prohráli sami, protože jsme darovali soupeři za přispění rozhodčího 3 pokutové kopy, oni teda proměnili jenom 2. Jo, první gól ve 3. minutě je špatná rozehrávka, zezadu máme z toho gól, pak 10, poločas 2-0. Když se nám podaří vyrovnat na 2-2, hostí kopou rohovej kop, tam se srazí 2 hráči a rozhodčí překvapení všem nařídí 3. Třetí pokutový kop proti nám. Nemám co k tomu dodat, prohráli jsme si dnešní zápas, prohráli jsme si celou sezonu. Tak dnešní zápas bych zhodnotil tak, že jsme hledali motivaci trošku, jak bych řekl pravdu, protože prostě přece jenom to bylo rozhodlý, ale nechtěli jsme prohrát. To se nám povedlo a byl to těžký zápas. Braslav, myslím, do toho dala všechno a naštěstí se nám to podařilo urvat. No. My z naší strany jsme šli do zápasu úplně jako do ostatních zápasů, chtěli jsme prostě vyhrát a do toho jsme šli. Samozřejmě jsme věděli, že soupeř bude hodně motivovaný a chtěli vyhrát, protože hráli o všechno, že jo, a bohužel prostě jsme přistoupili k zápasu tak, jak jsme přistoupili a dokázali jsme ho vyhrát a jsme spokojení za to. Ano, tak zklamení vždycky musíte být. Jako, to jako jinak nejde, ale je to sport, je to jenom fotbal a hlavně, že hráči jsou zdraví a zkrátka pojďme muset příští rok, aby jsme hráli o čelo v první A třídě, jo, zabudovat tam naše odchovance, dorostence a to. Tak pro nás zápas je každý stejný, já bych neřekl, že bychom to brali nějak, jakože soupeř potřebuje vyhrát, prostě jsme chtěli vyhrát, i třeba jsme nechtěli působit dojem, že bychom to třeba jim pustili nebo něco takového, aby se neříkalo něco, že jsme nějakým způsobem to vypustili, takže určitě jsme do toho šli jako každý jiný zápas a to, že z Braslava hrála v obytí, nebytí, bylo to o to těžší, ale naštěstí jsme to zvládli. No. Tak kluci hrajou fotbal, protože chtějí vyhrávat, ta parta tady je dobrá, nějakým stylem neměli jsme problém s motivací, naopak mohl jsem vystřídat nebo mohl jsem zapojit do zápasu co nejvíc hráčů, když jsme měli některý zraněný a i hráči hráli, kteří nenastupovali předtím tolik pravidelně, takže no, motivace bylo postaráno, prostě chcem vyhrávat a jede to. Kde hledat příčiny vašeho pádu níž? Úzký kádr manšaftu, četná zranění a vyloučení hráčů. Samozřejmě pokusíme se o okamžitý návrat do přeboru. Přece jenom je to přebor, je to výkladní, jak se říká, výkladní skříň pražského fotbalu, ale na druhou stranu zase nesmyslné rozhodnutí výkonného výboru, když nařídí, že musí 4 manšafty sestupovat. Je to jako nelogický, v žádný soutěži se to neděje, ani v první divizi, ani ve druhé, ani v divizi, aby se stupovaly automaticky 4 družstva. Co k tomu dodat? Motivaci jsme měli takovou, že prostě nechceme prohrávat, chceme vyhrát každý zápas, i když je to rozhodlý. A i když tam nastoupil dokoliv, že se hrál třeba poločas jeden, poločas druhý, že jsme to prostřídali, taky tak máme silný kádr a lavičku, ukázalo se, že prostě na to máme. Vyhrát vesměs každý zápas, protože 2 prohry za celou sezónu to něco o něčem vypovídá.